Mám to tady pro tebe všechno připravený. To by máte, ne? To by šel ven, takže Meli 9. Meli 20. Meli 2, aha, velký 77. Ten tam zase za 12. Já to mám hlavu. 14, 16. Jo? Ale neuměl hlavu hlavu. Pojďte, jdeme! Natáhni se tam! Pojď ven, pojď tady na něj. Stali ty půjdu, jdeme. Mezi nás jdeme. Ondráši, když k nám. Kohy! Tak se posun do prostě, tady se hrát nebude, jdeme. Ok, jo. Tam se jde hrát, tam se jde hrát. Tam, tam víš, Ondra ujde. Tam se jde hrát, tak. Ondro, pojď tady, do toho humu. Tak. Pojď odražky! Soboj! Musím se o to popravit! Dobře má, dobře má, dobrá, dobrá, dobrá! Znova na les! Vidíte klid, ty záda, jí mají daleko! Tak čo? Zára! Ne, ne, skočil, ne, to se to bylo. Zára! Zára! Dobře, Míšo! Ano, Michael! Pojď! Zára, zára! Hej! Máš balón, vole, tak co? Pozor teď! Zbíďáku blíž! Pojď, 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 musíš, pojď! Vylez! Vylez ven! Karel! Ondro, výborně! Blíž Polikovi! Pojď, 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 pojď! Maro, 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 tamhle hrajete 1-1, řekněte si vám, nebo čárka se nám soukne. Počkej, ale to ne. Mišo, Moňáku, když čáru zvěde, tak si tam někoho stáni, ať nehrajete 1-1. Jirko, hraj teď místo Mary, jo? Paliko, Paliko, tady nepotřebujeme pospíchat při tom autu. Pojď, pojď, Ondra, za ně, za ně! Tak, dobře, Ondra, teď musíš můžeš se šlapej. Ano, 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 tak, dobře, Ondra, teď. Taká, zára! Tam je pravý papí, že hlavně nevím. Hlavice, hned do hry! Ne, já si já vím, že to pouštěl ten Míša, jsem nevěděl, jak ho. Stačí, Míšo. Dobře, dobře, dobře. Super. Jo! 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 Pojď! Pojďte, kucí! Krásná akce, kucí, krásná akce! Já ten zkus tady nic. Já dobře, máš, ale si to zakráňal. Hej, Sláňo, Sláňo, zkus je trefit do lajny v ten výkop, když je on ze země. Dobře, Ondra, dobře jsi to zabíral, výborně. Všichni dobře, prochy výborně, Brunslík famovně. Hraje, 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 dobře, výborně kole. Otoč se to. Teď Bojko, to je můj. Hezky! Ty vole, to je škoda! Škoda, dobře, ale! Ty vole,
vole, už to viděl. Já už to viděl, ty, jak je předem. Roky, výborně, výborný balón, kolik vybojoval. Nevadí, bere, nevadí. Teď přijde kolik. Moc hluboko. Jsme moc hluboko, zase budeme čekat, jak vole hlubouka. Boši, pojď, pohyb! Nabídka není! Sám, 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 dobrý klid! Ondro, dobře takhle, jo? Poli! Tady se nekouří, pane. Pane, tady se nekouří. Nido, pohyb, kolik si může vzít? No, mohl bys, Vasko, paní. Můžeš si na Moravě, vole? Bacha střed, bacha střed! Předomčo! Ne, Ondro, zalaz, zalaz. Zalaz, dobře to bylo, Ondro. Si sám? Ano. Míšo, teď to můžeme posunout, bere mu. Ano, dobře, tady. Dobře, věžděný, dobře. Máš ho, tady mi to. Hej, si sám, si sám, Ondro, si sám. Míšo, posun do středu. Tak to kopí do pola, vole. Ale zase na Bádio bych řekl, že byl faul, ty vole. To tam pokopávají, ty vole, já nevím, ty vole. Píči, vole. Ona fakt nepískne nic, ale. Ale jak ty vole, na Bádio byl faul. Tím chce dokázat, ty vole. Ještě zadní, ne! Pojď veš, Žirek, pojď veš! Hej, klid! Hej, klid! Zrovnejte to, klid! Hej! Bady! Hej, Bady, klid už! Bady, klid! Stalo se, je to za náma, hraj! Je to za náma, kuci, pojďte hrát! Nenecháme se vytočit, pojďte hrát! Pojď do toho! Vydáme! Pojď nahoru, pojď! Dobře, Bady! Ne, ráj, dobře to je. Hraje mezi Michale Bacha. Ještě jeden střed. Ráj, ráj. Tohle Bady nejlepší balon. Ne! Pole! Taky faul na Vlášku, ty vole. Ondro, pojď blíž malinko. Vole, tak já nevím. Když vás to takhle baví, vole, když vám takhle připískávají ty vole, tak já nevím, ty vole. Si tohle fotbal baví, ty vole. Nás to baví. Hej, teď, teď to posuň! Dobře, Beri. Tak, levá ruka, Beri. Tak. Tam přijde Janče. Výborně, Berinko. Ondro! Ještě pravá, jo? Já! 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 Výborně, výborně! Utočte se zedlo! Ano, dejkej. Tam, tam, jo, jděte. Taky, hejdis. Polik, to bylo důležitý, jo, tady to, hned jít do toho střetu, jo, ještě bude jdi tam za tebou. Barinko, pojď, hrajem ještě, pojď, hrajem. Pojďte, Pepčo, pojď, přijde to, pojď. Jedem, jedem, oši, jedem, pojď, soucit se, pojď, ještě soucit, jedem, bojuj. Pojďte rád, nechcem rád, pole, pojď. Sam! Záda. Ty vole! Tak, leď, leď. Teď to dohrá. Dobře,
Jo, ne. Zada.
Klid, zalezte. Až bude mít balón, jo. Ne, pojď, chovej za půl. Chovej, no, dobře to hlášo, hej. Sitka. Tak, dobře. Tam můžou, pojď, hej, půlky. Musíš tu pravou stranku. Zada, zada. Ještě, já zůstávám, zada. Paka to levá. A bez? Dobře. Michale. Klid, klid, Ondro. Dobrýko. Poligra, poligra, klid. Tak balón. Kohy levá, kohy levá. Kájo, kájo. Pojď, poligra. Hlášo, hraj. Tady za mnou, tady. Ne, ty vole, hoši, on je tam úplně sám. Nesmí padat. Zadá, peď. No sám. Dobře, bere, dobře. Vodka pravá, dva. Ještě Mišo. Já. Čovej, pojď, a malo. Máš ostrápu. Riko, rozeběhni! Kohy, pojď! No, Riko, ještě stoj! Tak jeď, tak jeď, tak jeď! Jenom kříž, couvej! Na robu, na robu! Panečku, běž rád s nima! Teď to bylo slabá. Ano, běž veď! Opatrně, jste zpět, pohyno! Pojď, pojď, Riko! Kousek vylezte, Vášo! Pojďte, dobrý bazének! Výkoda, výkoda, nevadí! Vášo, vylezte kousek, Vášo! Já to já vůbec, viděl jsem. Musíš, Kohy! Dobře, dobře, dobře! Kohy, dobře, to je ono! Super! Kolik ještě musíš kýt, Koliku! Jdeme, pakáme! Tam, tady. Tady, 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 Roky, buď dobrý! Pojď na beka, prosím. Pojď, zůstaň s vápnem! Hej, nelesaň, počkej, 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 Nada, máš Vášu! Jo! Poliku, jak? Mohu já 6 gólů, ty vole. Dolu. Počkej. Ty pičo. Jo, hraj ještě chvíli. Nebo, nemůžu. Pojďte mi pití, prosím. Pojď, pojď, pojď. Roky, Roky, pojď sem chvíli, pojď na beka. Počkej, až vemu tady mít. Hraj ještě, Poliku. Prochy, zůstaň ještě, až vystřídáme. Hej, tady, ale. Hej, pojďte tam, prosím, hej! Tady, kluci! Prýt, až pozhočí. Vyhráme. Všená hra, nebo co? To je hrozný. Sám, piči. Tady, kluci. Poliku! Každý! Váda! Proč tam jde ten sláň, jo? Jděte, rektiče! Čo, vole? Dobře, Poliku. Obsaď! Přidáme! Řekni to. Jiří, tam musím najet! Ráďo, pojď stříhat, jo? Polik, pojď. Roky, chvíli, jo?
Ondro, jdi dát na druhou stranu, abyš se vracel, dělej za finem. Pojďte! Tady zůstaneš, jo? Tady zůstaneš. Poliku, děkujem. První kol, díky. Poslouchej, my jsme moc utopení, my oni tady rozehrávají balo a my čekáme na velkém vápně. Já vím, že to je těžký, ale pojď, pojďte nahoru. Prochy, pojď, musíš to nás. Necháme to dva na vlhodu. Ondro, hráče se šátkem, jo, sklepnou si. Teď tam doplň. To máte doplň, dobře. Teď to udělal dobře. Ty vole, tam také ztratí, ty vole. A dři goly! Když na ten Vlašiče, ty vole. Pozor teď, Joši, Baka. Ještě budu pravdět svíďáčku, Baka. Tak to doběhu! Chtěl, kluci, chtěl! Dobrý, vole, klid. Klid, dobře, udělat. To napravíme, herem. Klid. Hej!
Ondro, pojď, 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 dobře, dobře, Šondič. Vem to, tady, cikej, Rikele. To je vidět. Už jenom to dostat dovnitř. Ještě raz, ještě raz, proti! Dobře. Vylez, vylez, nečekej! Tak, dobře. Pojď mu to roztáhnout. Pojď, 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 dobře, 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 klid. Pojďte, hej. Pojďte, pojď, pojď. Hej, hlavně na půlce, hlavně balon. Bez balu, tak, dobře, odstuj to. Tak. Raj, raj, raj. Dobře, Sláňa. Čekaj to. Dobře, Šondič, to je ono, jo, nebám to. Rychle do hry! Ondro, pak já! Proč takhle, ty vole, zase? A jo, dobře. Dobrý, dobrý, sorry. Klid, klid. Pojď tam, Šondič, pojď, dělej, pojď tam, přičem se. Váro, pojď se brýni. Dobře, dobře, Šondič, nevadí. Dobře, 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 jo. Sám, sám. Záda, Máro. Záda, City. Záda, záda, City, můžu. Kohy, pojď nahoru. Připrav si toho. Ziki, proti. Pojďte proti, Ziki, jeden. Těžký, těžký. Pojď, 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 pojď. Dobře to je, teď Jančiš vystoupí. Šondič za něm zůstaň. Tak, dobře, dobře to je. Nečekejme na velkým. Pojď vejš. Nemůže sám. Pozor. Hraj, Kubo, hraj. No, vidím to říkat, že celou dobu 10 já tady volat. Stejí to už. Klid, jo, Dominiku, dejchej, klid, klid! Šance, to pravda. Pojď Kohy, pojď znova, pojď znova! Za balo s tou pětkou, pojď, pojď! Ven! Výborně. Velkým vápně všichni, ale... Zbraněný. Já to beru tak, že už jsme furt v tlaku, 10 minut jsme v tlaku.
Jo, já bych řekl, že to na tabule musím běhat, ale musím tady pomoci. Jsi zraněný, hry, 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 hry. To je pravda, on pohledal, že on říkal, že mě nabíhal. Pojď tam, pojď tam, pojď Šonič, pomalu. Tak, dobře, Voně. Dobře, výborně se udělal. To je ono, vole. Nuncek, pojď nahoru, na šišku. Hej, čert má doprava, si ty levá. Beri odstup, jo, když to propadne od nich. Pojď do toho. Tak, dobře, to je ono. Ten čís! A Katalajna ještě! Pojď, pojď! Tady? To já. Ok, zastav se. Už se otožil rýku. Ne, už ne. Ne, pojď, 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 vytáhni to ven! Dělej! Jdeme, jdeme, pozdívám! Teď můžeš! Jo! Po myšáku ven si sám. Ne, ty nechodpá, pojď odvážit, teď nikdo nejde, nebo jsou zatavený, běž, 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 to, říky se ti otevře. Musíš hodně, dělej, bez balu na penaltu. Posaď. Hraj! Hraj, máme balón! Pojďte, pojďte dát gola, dělej, pojď to. Běž sám, Janči, běž sám. Ne, už ne. Hej, pohy, pojď hrát, pojď hrát! Ryan, či to se stane rád? Nevadí! Ciky, koukej! Dobře. Nic, nic. Dominiku, pojď hrát zálohu tam krajní, jo? My to potřebujeme změnit, my už nemůžeme. Pojď tam běhat, potřebujeme pomoct do zálohu. Jo, pojď zálohu, jo? Pojď zálohu, jo? Pojď zálohu, jo? Můžeš je poplatit cít, ne? Cítku, má. Jednoduše, pojď. Jdeme, cítí, pojď. Pojď. Sláňa. Pojď další. Ven! Pepí, ven! Vlít, ještě to nechám. Budeš nápnutej doma. Pojď do toho, dělej, pojď Šongi. Na něj, pojď, dělej. Pojď, pojď, pojď. Dobře, dobře, Šongi. Dobře, dělej, no. Dobře, to bylo. Zára, bro! Teď jak bude přerušení, tak to tam nejde. Taky jo, hele, pojď. Vlášo? Tam řeští, prosím. Pojď! Tady je díra, ale jo. Hej! Dáme gól a pojďme! Pojď, Šišo, pojďte! Pomoci mi do toho všechno, aby tam, když mě můžeš přerušit, jo? Si čel, smějte se mě do kontra. Nic se nejde, jo? Dávej, obsaj, 17, kurňa! Každý má chlapa, oši! Pomalu, ale. Hej, Pepi! Komárník nemůže. Nahoře, už se nevracíte, jste si tam.
Darko, mám dohrát. Kohy! Vrajeme na připůj obránce jenom. Proky, a ti kopem bylo. Kopem byl zaň. My ti kopem byl zaň. Dvě. Jadu jenom tři. Dvě plzeň ti kopem. Dám drop. Hej, Maro, Maro, jde útoku, jo, bere. Bere, jde útoku, jo. Na tři. Do kopem šaduře. Maro. Tak běž do prostřed si tyho nahoru a pošťákali na beka. Hej, bohrá na tři útočníky, musí jeden dolů, jo, kole. Jdeme, pok, jezdí, Josef. Ano, jenom ty. Co? Dělej, Veco, tady to kýda. Takže byla objány, kurva, tady. Hraj! Veco, Veco, před balon, dělej. Pošťák, kurvy a hoňák, jo, přítele! Kurva, ty to necháš hrát, já už sáj, takže to udáhnu. Vášo, je to zbytečný! Řečko, já jsem jenom pobornal. Jo. Henco, ty by rozehráli sem, tak jdeš sem, jo? Hej, mám dají dva, Vlašo, pojďte se zadu, jdem, se zadu pojďte. Josef! Zůstaň, hej, na vápně, prosím, hej. Já nemůžu, pojď veš. Přesně. Ticho. Ještě. Ten co vole, neposlouchej hráče, to ti musí říct rozhodčí, kurňa. Tak blázni, dobře, to. Teď pojď. Ben, dobrý klid, tam se jí vejde, dobrý. Máro, dobře zakončený, ano, pojď. Hej, má balon u sebe. Pojď, Joši, pojď, naber. Teď to musíme nabrat, Jirko. Tady, pojď, tady na tu stranu, Menco, tady na tu sebe hra, pojď. Čanda do hlavy, jo, a to vyhraje. Tady je hra, já to zvuk pořád. Tak, dobře, kole, postaví, hra. Pojď do toho, tady, pojď do toho, Šondič. Puštěj! Pojď, už dobrý. Trefil svýho. Počkej, já jsem se šel. Jdeme nahoru, pojď! Pojď nahoru, pojď! Přijď ještě veš, Kubo! Otoč se! Kurby, chtějte hrát hoňáku, odskoč! Venco, daj golmana, necháme! Venco, daj golmana, tady to zavírej! Tak teď pojď, dělej! Teď to pojď zavřít, dělej! Tak, tak, pojď, co dělej. Tak, dobře, jde na kop, tak. Dobře, vole, to slavě je jednou. Výborně, Venco. Vy to chcete to víc, nebo chodte ještě do kouře na času. Dost. Venco, teď si zabijáš. Teď, vole, Venco, jo. Já, prudám. Pojď za něj, dělej! Pojď, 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 hej, můžeš! Každej frajera!
Ano, to tady nahoře. Berede, berede. Dobře, klid, postavme to, nastav se na tu hru, kam to jde, dělaj tam, kde, trochy. Tady je hra, já to půjdu 2 hodinu. Ty si kýra obře. Tady. Co nic, jdi tam, jdi, říkaj, dělaj. Ještě tam není postavený, jo. Nebije už. To je dobrý. Hej, zala, zala! Výborně. To je slovo na něco, obě ruce, ale strčí do něj. Zala! Dobře, dobře, pojď se dít. Podělej, pojď se dít. Dobře, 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 dobře. Zala, zala! Hej, au, Pauli! Hej, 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 dobrá, že jsme si pohoďkali, jsme si jako vejtičkom tady. Pomůžu vám do týhle někdo. Pomůžu vám, Vizí. Pepí, Pepí, stáni do kousek. Ne, pasuň se ty. Tak. Pojď, pojď, šoupej. Ty vole. Obobe, pojď. Musíme pomoci, když ještě za tebou. Kohy, kohy. Musa. Pojď, pojď, pojď ještě, pojď, bo to chce hned do hry. Zůstaň tam. Miro, dám jen čise. Pojďte k sobě. Tak ti to dohraju, tady může být zákrok. Balón je náš, jo. Vyberi.
Pojď do toho, teď ve co, pojď do něco. Dobře, pojď do něco. Kurvy, kurvy, co? Kurvy, co? Dělej, kurvy, co? Dobře, ven co? Zada, zada, ty máš škoda, škoda! Co ve? Co jsou, ale? Ty to strčil. Jo, ty vole. Já ne. To zapli později, ono tam předtělo 56, jsme šli na hřiště. Ty se pětkrát střídalo, ty vole. No tak, když se to hodně teď skákat, hero. Přemějte si, díky. Čau. Čau. Thank you.